V září 2020 se zahajovala výstavba nového domova pro seniory v areálu Opočenské nemocnice. Vznikl z budovy bývalé porodnice. Po roce a půl je téměř hotovo. V současné době lejeme samonivelační stěrky a příštím týdnu pokládka aplikace vinilů podlahových krytin. Obklady a dlažby, keramické obklady a dlažby máme dokončeny, hotovy, provedeny. Zařizovací předměty taktéž, sanita namontováno, doplňky v koupelnách pro klienty, jako jsou sedátka, madla, mídelníky a podobně, dokončeny, hotovy, provedeny. Už v létě tady zázemí najde 48 klientů. O provoz domova se společně postarají město Opočno a město Dobruška. Za tímto účelem vznikl dokonce zapsaný ústav. Dobruška si tím vyřeší v podstatě nedostatek míst v sociálních ústavech nebo domovech pro seniory, protože na území Dobrušky není takovýto ústav. A my jsme uvítali spolupráci s Opočnem. Stavební práce jdou podle plánu. Jediným problémem se ukázalo podloží. V suterénu stavbaři narazili na skálu. Krátké zdržení však dokázali dohnat. Máme termín do konce března plus ještě 14 dní. O 14 dní dodatkem smlouvy posunuto. Včetně kolaudace do konce května. Termín stíháme, nevidím žádný problém. Jen co počasí dovolí, dokončí se zpevněné plochy, chodníky a parková úprava v okolí domova. Celkové náklady jsou 90 milionů korun a zaplatí je Královéhradecký kraj.